29. kolové sem ligy bylo pro Horáckou Slavii vítězné, porazila na domácím ledě Česmotor České Budějovice 5-4 dvěma brankami, k tomu přispěl letošní novic v dresu Horácké Slavie Třebíč Matěj Pekr. Toho jsme si pozvali, aby utkání zhodnotil. Matěj, váš názor na dnešní utkání? Vyhrálo se, takže spokojenost. Hráli jste svou hru, nebo jaký byly pokyny pro tohle utkání? No, za svou hru asi úplně ne, bylo tam spoustu chyb. Ale my jsme pak využili přesouvku 5-3, rychle jsme dali na 3-1, což nás to trošku uklidnilo, odskočili jsme až na 5-2 a myslím si, že tu třetí třetinu jsme dohráli tak nějak v klidu, s přehledem. Budějovice jsme do ničeho moc nepouštěli a myslím si, že jsme to zvládli dobře. Jak dlouho jste v Třebíči, protože to hostování se upeklo, pokud vím, docela na poslední chvíli? No a tak vlastně já jsem přijel dneska v noci o půl jedné do Třebíče, jenom jsem si vybal věci, šel jsem se vyspat ráno na trénink, takže bylo to rychlý, hodně rychlý, hekticky. No. Vypadá to ale, že spolupráce s Romanem Ratem a Davidem Lodničkem se nezapomíná. Na to jsem se těšil asi nejvíc, jako celkově i tady na ty lidi. Myslím si, že máme, tady mám se všema dobrý vztah, ale co se týče na tom ledě, tak jsem se nejvíc těšil na ty přesilovky s Davidem a i s Romanem a dneska se nám to zase podařilo. Dal jste dvě branky, role střelce, to je asi to, co se od vás tady v Třebíči čeká. Bavili jste se o tom s trenéry? Já jsem začínal mít pocit, že jsou sváteční střelec, jo? Že jsem měl jeden gol za tu sezónu, půlku sezóny, takže jsem z toho byl takový trošku špatný, ale dneska se mi to podařilo. První gol byl takový ze štěstím, chtěl jsem to samozřejmě nahoru, ale to se počítá, takže v klidu a druhý nájezd jsem si myslím, se mi podařilo, jak jsem chtěl. My jsme vám na soupisku napsali číslo 69, dneska jste netradičně nastoupil s 27. Neužijete, že byste si ji třeba nechal kvůli tomu, jak se vám dneska dařilo? No to není v čísle, já si myslím, že to není v čísle. A v nabídce bylo akorát tři čísla, 27. jsem se narodil, tak jsem si to vybral, ale už včera večer řešil Luďa Popila, že už by můj dres 69 měl být ve výrobě. Věděl jste o té černé sérii, kterou Hrácká Slavia měla na domácím ledě, protože dneska to byl vlastně 10. zápas, kdyby se doma nevyhrálo, naštěstí to tak nedopadlo, ale věděl jste o té sérii? Ne, vůbec jsem to neviděl, nevěděl. Jako já Třebíč sleduju výsledkově, ale tady ty statistiky jsem nějak nepozoroval. To tak prostě někdy je, protože doma prostě člověk musí valit do plných a na ty zadní vrátka se trošku zapomíná, ale dneska jsme si myslím, že na pár chyb tam udělali dobrý výkon a vyhrálo se zaslouženě. Jsou nějaké dotazy, dámy a pánové? Ne? Matěj, děkuji za rozhovor a přeju, ať se Třebíči daří. Děkuji.